Vážení diváci, rodiče s dětmi mají opět přichystanou prázdninovou zážitkovou hru se závěrečným pokladem a děti budou také druhým hlavním tématem tohoto zpravodajství, kdy se ještě vrátíme na začátek června. Nejdříve ale v krátkosti začneme třemi událostmi posledního týdne tohoto školního roku, které ještě budeme zpracovávat do samostatných reportáží. Nejstarší děti mateřské školy byly tradičně přivítáni na Brušperské radnici, již jako budoucí školáci, a paní místostarostka je provedla úřadem a vysvětlila jim, o co vše se úředníci města musí starat. Víme? Tak čekajte někde. Protože zabijí draka. Zabijí draka. Nestatečný. Takže toto je znak Brušperka. Tak to vidíme. Tady v téhle kanceláři sedí pan tajemník, sedím tady já a sedí tady pan místostarosta. A tady se všechno, to, co vidíte, tak se na tom pracuje. Takže tady k paní starostce jsme zase se dobře učit, bude chytré a bude chytit starostou. Tak to nečtíračky. Jsou tajné dveře na otevřou, tam se schovávají věci. Tam se jde, ono to otevřu, ale nepůjdeme tam. Je tam na stěně takový krásný velikánský se znakem udělaný závěs, musíme to nazvat. A máme tam i televizi, ale ta televize nehraje. Na té televizi si pouštíme všechny ty dokumenty a třeba mapky a plány a takové věci. To? A tady vidíte, kolete je kolikravěký značku, brušperský. To chcete spočítat všechno. A to se podívá, je tady za námi. To je spočítávání za nic. 36. V Národním domě začala v pátek další výstava krásných obrazů ostravského umělce, který se na vernisáž nesmírně těšil a zvládl ji bravurně, i přesto, že byl nedávno propuštěn z nemocnice po náročné hospitalizaci. Samozřejmě jsou mezi námi i tací, kteří se těší, až opustí zdi školní budovy a třeba si i vesele povyskočí. Věřím přesto, že i oni si časem vybaví veselé a příjemné historky z natáčení, a budou rádi, když některé ze svých spolužáků nebo třeba i učitelů potkají. Jako bych slyšel, vzpomínáš, jak jsme brodili Ondřejnici? Pamatuješ, jak jsme šli na boso z Rychaltic až do Brušperka? Nebo jak jsme malovali třídu a ta barva byla úplně tekutá? Dovolte nám, abychom vás přivítali na dnešní kulturně společenské show Brušperk má talent 2024. Dnešním vystoupením vás bude provázet Bára a Bela. Uvidíte skvělá vystoupení osobností z Brušperka a jeho okolí. Školní lavice opustili brušperští deváťáci opět se skvělým programem, jehož ochutnávku jsme hned po premiéře zveřejnili na sociálních sítích a máme ohlasy, že jsou žádána další čísla. Nyní se ale ještě vrátíme k zmiňovanému Dni dětí. Den plný zábavy určený dětem proběhl v Brušperku, a to tradičně u přehrady. Na děti zde čekalo krom zábavy také sladké občerstvení a několik dalších stánků. Ve 2 hodiny začne představení drezura pštrosů, bude to hned vedle tady nás, je tam černý stán, takže kdo má zájem a chce se přijít podívat, tak určitě nezmeškejte. Přistupte blíže, neváhejte, přijďte k nám, vy asi nepůjdete, pojďte k nám blíž. Bude to chvilečku, ať to máte pěkně z první ruky. A jelikož výcvik pštrosů je opravdu velice těžká záležitost, takže je úplně úžasné, když ty pštrosy se něco naučí. Proto prosím, kdyby cokoliv zvládli, poprosím vás o obdivné O, protože to si pštrosy opravdu zaslouží. Pojďte, zkusíme si to. O. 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 Ano, to je skvělé. A nebo bravo. Bravo. A skvělé.
Máte-li i brušperský set? Brušperský set? Ano, ano, brušperský set a rovnou se nabijeme vody z Ondřejnice. Se taky může kroužet? Můžeš taky, pomůžeš nám? Děti se do programu s pštrosy ochotně zapojovali a zábavný program si naplno užili. Další zábavu pro děti připravili brušperští také akční, a to formou nejrůznějších úkolů. A pak se třeba vydáte na další stanoviště kolem přehrady. Zápis dětí je u žlutého slunečníku, kde je cedulka registrace, a až budete mít splněno, tak se zastavte tady u nás, u bílého stánku, kde dostanou děti nějaké odměny. A teď už všem držím palce, aby všechno splnili, aby se jim tady dneska líbilo a všichni si to užili. Já jsem vyšla za tohle. Jak jsme tam tak šli. Lano. No, a vy jste byli na tom láně na tom velkém nebo na tom menším? Na tom menším. Na tom menším, jo? Takže to bylo fakt těžké? Jako, no jo, celkem jako. Mě tam spadla kšiltovka. A zase vás to bavilo asi nejvíc, ne? Jo. Takže takový úkol už jako pořádný, že? Než tam kopání do balonu. Jo. Odkud byste? Z brušperka. Zasunete a otočte dopravo. Co tady na tom staví? Rozdělovače a děti spojují spojky na rozdělovači. Aby tak nějak zkouší, co jim půjde. A je to vlastně takový první kontakt jejich asi, že? Jo, no. Takže jsou to většinou děti, které nechodí s váma. Ano, to jsou normálně děti, co tu přijdou, zkusí si a jdou dál. Takže jste si vymysleli takový nábor vlastně. No, vypadá to tak pomalu. Uvidíme, kolik dětí přijde. Tak super, výborně, skvěle. Super. Skvěle. Super, k sobě od sebe a doprava. Zde mělo každé dítě jedinečnou možnost stát se na chvíli hasičem, zapojit vše potřebné, aby hadice byla funkční, a pak zaměřit na cíl. Byly zde i tělovýchovné aktivity. Velkým lákadlem byly také motorky, skákací hrad i malování na obličej. Myslím, že se to všichni docela pochválili. Tedy to bylo moc jednoduché. Ty úkoly. Minulý rok to bylo jednoduché. Tedy bylo moc jednoduché, tak letos jsme přidali na obtížnosti. Takže můžeme čekat něco složitějšího. Tento rok je to třetí ročník? Druhý. Minulý rok to byli skřítcyňáci, nebylo to tak? Ano, oni to byli brušperští skřítci na motivy vlastně od pana doktora Vontroby. A letos to máme z pohádky do pohádky. Budou tam taky skřítci? Jo, jsou tam, no skřítci, jsou tam trpaslíci, takže vlastně skřítci. Ale ne brušperští. Cesta za pokladem letošní rok, bude ten systém obdobný, jako to bývalo v minulém roce? Bude to v podstatě stejné, je 10 stanovišť, my stojíme u toho prvního, a vždycky tam bude nápověda, kam jít za tím druhým.
ale i tady bude mapka, kde bude popsaná celá ta trasa. Když teda lidi přijdou na první stanoviště tady na přehradu, kterým směrem se mají vydat? Kolem přehrady. Je to jedno, z které strany budou obcházet? No tak najdou to v té mapce, kde je další stanoviště a tím pádem je to celkem jedno, z které strany to budou obcházet, ano. Tato akce je vypsána na celé prázdniny. Musí to třeba zvládnout do nějakého časového období, jako úseku? Nemusí, můžou to jít i na několikrát, klidně třeba s menšíma dětma. Ta trasa má délku asi 4 kilometrů, takže ne všechny děti to ujdou najednou. Může být horko, může být slejvák, může být cokoliv. Nemusí to projít najednou, jenom je potřeba opravdu si poctivě zapisovat z každého stanoviště čísla nebo ty nápovědy, které tam budou. Protože oproti loňsku je jedna změna a v průběhu prázdnin se kód k pokladu bude měnit. Když jsme teda na začátku, dá se prozradit už, kde bude konec? Konec tady toto? Ne. Takže to je poslední nápověda. takže vlastně všechno se lidi budou dozvídat průběžně. Na každém stanovišti. Na tom prvním stanovišti tady v té knihobudce bude QR kód, který když si načtou a stáhnou si do telefonu, tak tam budou mít kompletně celou trasu, včetně úkolů, protože se nám loni stávalo, že nám někdo neustále kradl krabičky, nemohli najít daný úkol, nebo tam byla třeba jenom půlka z toho úkolu, tak aby děti nebyly zklamaný, že prostě to nemůžou dokončit, tak to je letos dělaný, takže tady teda bude QR kód, takže doporučuji všem rodičům si ho stáhnout hnedka na začátku, aby věděli zaprvé, kudy teda ta trasa povede, a měli přístup k těm jednotlivým úkolům, kdyby se stalo, že teda nějaký bude chybět. Rodiče jsou sami strůjci toho, jakým způsobem to dítě to bude plnit. To už je zodpovědnost prostě každého rodiče. My jsme jim dali možnost zabavit děti přes celé léto a teďka je na nich, jakým způsobem to jako pojmou. Tak, ty jednotlivá stanoviště, můžeme třeba trošku ozřejmit, jak to na těch stanovištích může probíhat? Ano, na každém stanovišti je nějaká pohádková postava, která provází tím úkolem. Úkoly jsou rozdělené pro menší a větší děti. Je jedno, který úkol bude zrovna to dítě plnit, když prostě třeba neumí číst a do té doby zvládalo úkoly pro větší děti, může na tom stanovišti plnit úkol pro menší děti. Není to vlastně žádný problém, je jedno, jestli se to bude přelívat, nebo jestli budou plnit čistě pro větší nebo pro menší děti. Takže v případě, že by byl nějaký problém na trase, tak můžou Tak mě můžou na Facebooku normálně kontaktovat, abychom o tom věděli. Není v mých silách obcházet to každý den. Takže budu ráda, pokud někdo nenajde krabičku, nebo v ní najde jenom část úkolu, nebo ten úkol tam nebude, nebo už bude v takovém stavu, že není čitelný, což se taky stává, tak aby mi dali vědět, my to se pokusíme co nejdřív napravit. Kdy teda můžou začít? Už 1. července se začíná a 31. srpna s údorem půlnoci budeme končit. Co děti čeká na závěr? Poklad. Prozradíme? Na závěr, když poctivě projdou celou trasu, budou plnit jednotlivé úkoly, čeká je truhla s pokladem, ke kterému se ale dostanou jenom díky číselnému zámku nebo číselnému kódu, který se staví díky celé té trase. Uh-huh. Tak. Myslím, že každé dítě si přijde na své. Místo truhly bude stejné? Ne. Bude jiné.